Čau, vítej zase u mě v kuchyni. Dneska nezavařím, neupeču, neugrilluju. Dneska ti ukážu, jak má vypadat opravdový český česnek. Já ti teď ukážu, jak má vypadat stavba toho česneku. Tenhle je teda ze zahrádky, toto je letošní sklizeň. Není toho moc, ale lepší než drátem do voka. A teď se teda podíváme na to, jak to vypadá, když se to rozbalí, když se to rozhoupne. Takže u pravýho českého česneku, ať je to paličák nebo nějaká jiná odrůda, tak ten česnek musí být pravidelný. To znamená, že má jenom jednu řadu stroužků a když ho rozhoupnete, tak uvnitř toho stonku další stroužky nejsou. Když se podíváš tady na ty hlavy, takže už je na tom vidět z prvního pohledu, že je to pravidelný a uvnitř, že žádný stroužky nebudou. Jo? Tak se pozná český odrůdy česneku. To, co kupujete v krámě, že to rozbalíte a oni jsou uvnitř malý stroužky a ještě menší, tak tady neplatí. Jo? Tady vidíš, jak to takhle vypadá. A já tady teď jeden rozkumačím, asi tenhle ten malej. Takže tam takhle pustím drápky do toho. Teď ho vemu, vyloupnu ti ho. A chci, abyste to viděli, jo? Tak proto to takhle morduju před kamerou. Hele, vidíš to? Takže to otevřu a uvnitř jenom ten stonek, vidíš? Jo, když se podíváte, jestli koupíte česnek v krámě a ten česnek v krámě bude mít stroužky ještě mezi anebo uvnitř, tak to nejsou český odrůdy česneku. I když tam bude napsáno český česnek, jo, tady jsou stroužky takhle k sobě, vidíš, ale mezi nimi nic není, jo, je to jenom spojený. Když narazíš v krámě na česnek, kde bude napsáno český česnek a po rozhoupnutí, takhle po otevření, budou uvnitř ještě stroužky, vidíš, tady prostě nic není, jo, vidíš to? Tak když budou uvnitř potom nějaký stroužky, tak je to špatně, jo. Tady je to takhle, to je, že to je takhle spojený tou slupkou, to vůbec nevadí. Takže ještě takhle ukážu třeba na tom, loupat už ho nebudu. Jo? Takže pokud byste teda narazili v krámě na česnek, který bude mít uvnitř ještě nějaký stroužky, tak jim to hoďte na hlavu a řekněte jim, že to není český česnek. A další věc, se to pozná podle vůně. Kdybyste si mohli přivonět, tak i tohle to voní tak, že by to drákumovi strhlo drápy. Jo? A nehledě teda na to, že potom takovýhle dva, tři stroužky pořádného českého česneku, který má hodně silic, je hodně silný, tak vám stačí i do česnečky. Pak nemusíte vyprávět nikdy nikomu pohádky, že si musíte dávat 8 nebo 10 stroužků do česnečky. No pochopitelně, že jo. Pokud to není pořádný český česnek, který je mnohem silnější, výraznější a má větší množství silic, tak vám nezbývá nic jiného, než tam toho dát kýbl, abyste trošku doháněli to chuť. Do zpovídání, to bylo všechno, rychlý, krátký video, jenom abyste věděli, jak má teda vypadat český česnek. A tohle je prakticky i důvod toho, proč vždycky z jara nepoužívám už vůbec čerstvý česnek nebo minimálně, anebo používám zamražený, případně sušený. Protože když nemám tohle, takovou parádní kvalitu, tak tam radši nic nedávám. Jo, než bych si koupil nějaký ten česnek, kde je milion stroužků a nemá to žádnou chuť, nemá to žádný výraz, tak radši ne. Jsem rád, že jste to dokoukali, to bylo kraťonký. Tady dole zvoneček, odběr, dejte mi like nebo dislike, je to jedno, hlavně tam něco hoďte a pište komenty pod video. A mě tak vlastně napadlo, krátký video s česnekem, co takhle si dá soutěž? A co takhle si dá soutěž o nějakou kartu Van Locor? Takže pište mi tady pod to video a soutěžní otázka je, kolik stroužků bylo v té hlavě toho česneku, kterou jsem teď rozhoupnul. Já natočím zároveň i odpověď, tu si necháme do dalšího videa a tentokrát to nebude tak, že vítězem bude ten, kdo odpoví první, takže tentokrát to bude losovačka, čas máte všichni a dáme té soutěži týden, to znamená do příštího týdne do středy. Takže se mějte fajn a zatím čau.